No tak jo, nazdar parto, já vás vítám u, doufejme, nebo ne, doufejme, ale vítám vás u zřejmě posledního streamu ze hry Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Protože spousta z vás mi říkala, že teď už nás čeká jenom takové malé doťuknutí a rozuzlení toho celého příběhu. Jak to vlastně bylo s tou Sherlockovou dcerou, jsem chtěl říct sestrou. To ne, to až příští díl, dámy a pánové, samozřejmě. Takže, začínáme déle, tak doufám, že to bude kratší, jak se říká. Doufám, že to bude kratší, ale třeba o to intenzivnější závěr této skvělé báječné parádní hry. Jako vždy vám chci poděkovat za velkou, obrovskou podporu při natáčení téhle hry, kterou jste si sami vybrali, takže ještě aby ne, že kdy jindy, než když si vyberete hru, byste měli řádit jak šílení. Moc děkuju za ty milý komentáře, moc děkuju za všechno, za to, že jste, za to, že jsem já. A jako vždy, trošku natahuji ten začátek, hlavně kvůli vám, co přijdete na stream. Ne kvůli vám, co na to koukáte třeba ze záznamu a říkáte si, dělej, už to zapni. Na vás taky myslím. Ale trochu míň. Tak jo, hele, já už to zapnu, nebudem to protahovat, že? Pojďme se na to podívat. Zde, tady můžeme začít. Takže jdeme na to, parto. Nazdar Strazy, nazdar Zdendo. Jedeme, jedeme. Jedem jako smeden. No, takže budu vám věřit. A věřím, že se fakt posuneme k tomu finálnímu rozuzlení. Finálnímu případu. Ale Sherlock nám to nějak objasní určitě. Už je tady chlapec. Holmes, at last you're back. We can't find Kate. What? She went for her lesson, but the teacher says that Kate never arrived. Mrs. Hudson! She's gone out to ask around the neighborhood. Jdeme hledat Kate. Jdeme hledat Kate. Tak když není v baráku, že? Se podíváme tady do closed. Tak zase budu muset přeskákat balkónem. Pojďte, jdem to zkusit balkónem. Ježišmarja, tady je další zase kudla, jo. Holmesy, to rozbitý okno ještě nezasklívej, byly by to vyhozený prachy, není všem dnům konec, ty šmejde, snad si nemyslíš, že když Percy dřepí v base, tak ty budeš hačat hezky v teple, je nás plnej Londýn a nikdy nás všechny dostaneš, za to my dostaneme tebe. Oh my god, jdou po nás, oši, jdou po nás, Denisy, nazdar, nazdar. Došli Slováci, ano, ano, už přišli naši bratia, takže to můžeme rozbalit. No, takže opět nějaká výhruška, já už toho tady mám jako poměrně hodně. Nechápu, že se vždycky dostanou Kate. Sem ke mně. Kate, ty jedna malička. Musím na to muset podívat, prozkoumáme nějaký stopy, co? Co ty na to, hele. Takže. Sestav profil postavy. Dobře. Proč to začíná tady na té lampě, když tady nic není? Pojďme se podívat na tu vyteklou propisku asi. Ale... vzala si svůj deník. To jo, hele, on má už velký představy, věci z kufříku, vzala si kufřík. Oj, ona odjíždí. Ona mě chce opustit. To ne, to nesmíme dopustit. Hele, chybí hadry. Dvoje, no jo, to jsou ty její nejoblíbenější, vycházkové určitě. Já to věděl. Alice! Oj. Ten bere nějaký hodně dobrý prášky, ty vogo.
co je. Proč jsem tady? No dobře. Jdem do hrobky. Hype, hype, hype! No tak to nevím, ale ej! Já mám nějaký halušky! Dej! No, výborně. Ťuky ťuk, kdo je tam? Tady Sherlock. Helej. Aha, už je to tady. My God, my daughter, what did you do to her? What you could never do, I made her happy. Kde je Kate? Care what you think. Where is Kate? You fool. You're useless to her. Why even bother? Proč mám uhodit Alici? Dej jí, pořádně. I'll make her talk. We don't need... Já jí dám pořádního facáka, ona se zpamatuje. Fakt jí nemůžu ještě jednu dát? Hele. Děvče. Je rozuřená. Ať si je. Ještě bude zklamaná, až jí dám ještě jednu. Smuteční šaty. Ajajaj. Ajajajajajaj. Jízdenka na vlak. Navštívila stanici v Highgate. Ale co to tady máš bílýho na těch šatech? Sakra, to nechci oblizovat. Jo, použila křídu, dobře. Dobře, dobře. Takže se tady zase obkreslovala nějaký prasárničky. Tak pojď. Co si tady odsuď to? Jo, fonograf. Já to jako porovnávám, jo. S kým tady byla? Ten grimoár, ne? Dobře, a co teda s tím? Teď jsem takovej trošku zmatenej, co s tím mám dělat? Kolébka, zrcadlo, invalidní vozík, pendlovky. Jo, moment! Aha! Je to večkej, tady jsou, jo. Teď to mi, nechceš mi říkat, že já budu muset označovat ty věci, které tady jako vůbec nejsou? Protože tady nejsou hodiny jako jo, třeba. Jo, jasně, takže tu tady vidíme. A invalidní vozík tady není. Takže ten bych klidně dal. Ty pendlovky tady evidentně nejsou. Ne, hele, invalidní vozík je tamhle. Prčic, tady mají. Dobře. Pendlovky zatím nechám označený. Ona jí poslala v hodinách někam pryč, ty jo, normálně. Kolíbku jsem tady viděl, že jo, tamhle. Tady jsou ty pendlovky, do řiti. Pendlovky nebrat. Ale už se začínáme chytat, že? Fonograf. Nemáš ten fonograf, ty? Čupko. Fonograf tady zatím nechám. Skříň tedy nebudu označovat. Spiritistická deska. A grimoire. Vidíte někde grimoire nebo spiritistickou desku? Každopádně ani ten obraz jejího
bráchy tady nikde jako nevidím. Ten byl dost velký. Na to, aby mi ho tady někde ukryla před ksichtem. Takže určitě obraz. Ten tady fakt nevidím. Určitě chybí grimoire. Spiritistická deska, ty bláho, vím já. Vidí tady někdo, někde, nějakou spiritistickou desku. Já totiž ne. Dobře, takže nemám fonograf, rozhodně. Ten tady musí být označený. Ty svíčky vyhořely, to vidíme. Ten obraz. A spiritistická deska. Já nevidím tohle, nevidím tohle. Skříň vidím, nejsem úplně slepej. Panenka je na svém místě. Nazdar Gunstorsi! Zatím ještě ne, ale chystám se na to. Nazdar Arlejnou, samozřejmě zdravím i tebe! Já jsem ztracený! Jo, moment, tady se nechalo označené zrcadlo a to jsem tady rozhodně viděl, tamhle v rohu. Já jsem blbec, protože jsem to označil... jsem tady označil ledasco a já určitě tady někde zase mám očíhnutý něco, co tady... Není tady někde spadlej ten fonograf nebo... Jako nevypadá to. Já tady prostě nevidím fonograf. Nevidím tady rozhodně ten obraz. Nechceš... Portrait of Alice's father, William Hamilton, and some items required to conduct a séance are missing. Si jáš srandu! Ty svíčky tady jsou přece na zemi! Bože! Předměty pro spiritistickou seanci, portrét otce. Alice možná uskutečnila spiritistickou seanci a pokusila se navázat spojení se svým mrtvým otcem Williamem Hamiltonem. Jasný. Jízdenka do Highgate, smuteční šaty. Ta není tam náhodou pohřben. Existuje možnost, že Alice před návratem do Baker Street navštívila hřbitov Highgate. Šup! Dedukce, Galat, nazdar, co je mým úkolem najít dceru, musím najít dceru, přišel jsem domů, není doma. Tahle ta paní ji zřejmě ukradla. Je možné, že Alice dnes dopoledne navštívila hřbitov Highgate, kde se nachází hrobka jeho otce Williama Hamiltona a uvnitř kopky uskutečnila spiritickou seanci k vyvolání otcova ducha. Otázka zní, vzala sebou také Kate? Tak to doufám, že se dozvíme. A doufám, že ji najdu jako živou. Jo, koukni na ní, Watsone. Já si tady jen tak jako chmátnu. Dámy a pánové, protože... potřebovala krev nevinného srdce. Jo, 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 místo černého kohouta obětu. Takže místo černého... kohouta obětovala moji dceru, což, za což jí teda nesmírně neděkuji. A já běžím teda pryč, teda jedu, respektive úplně... Tak se nám dostal na hřbitov. Tak ti pohlídej a já teda jako musím odejít spokojeně? A jsem tu, Kate. Jo, to bylo, jak jsem vyrážel ty dveře, tak to už byl jako takový flashback, jak jsem se sem vlastně jako dostal. Tak to pojď, hele.
v průsečíku. Oh shit. Nemám rád hádanky. V průsečíku toho, jehož chodidla rozdupala. Čtyř dalších. A nalezní hrobku. Jdi na starý hřbitov. Hele, tady je ten fonograf, dobře. Ano. Tyjo, hele, dobře, dobře, už to mám i oddatovaný. Takže, datovačka je. Složený kůl. Toho kůlkou z koleného. Toho, kdo jsi vzdělán. Brejš do zemí chlupa. Je to vodítko. Tak to pojďme si to seřadit, ne? Je na starý hřbitov a nalezní hrobku v průsečíku čtyř dalších. Toho kůlkou z koleného. Toho, kdož v cestách vzdělanost. Nebo vzdělán jest, obra, jenž do země kopal a toho jeho chodidla rozdupala. Takže tady budeme pobíhat, jo, říkáš. Ajajaj. No, protože jí... Pojď. Jsem s Alicí na hřbitově, budeme rozmlouvat s jejím mrtvým tatínkem. Z té seance mám pochopitelně strach, ale zároveň se na ní tuze těším. Měla bych sobě pocit strachu potlačit, neboť co má následovat, bude ještě děsivější. Je tak půvabná, rozmístila kolem sebe svíčky, mezi ně položila portrét, je tak uvolněná. Co dělá s tou svíčkou? Ne, to tam není, počkej. A já se přitom celá třesu a neumím to zastavit. Už začíná, volá ho, celá... se obřadu odevzdává a něco mumlá, nerozumím jí, jako by mluvila podivným cizím jazykem. V obou rukou drží kusy křídy, třesu se, čím dál více třesu a přesto píšu. Oči má bílé, škube sebou jako člověk, co v křečích umírá, vůbec mě nemnívá. Začíná mluvit jako on, bože, je to příšerné, chce se mi plakat, všude kolem sebe něco křídou píše, oběma rukama. Klepe sebou. Nějaký motýlky v břiše. Co to je? Oj. Alice? Já jsem nechtěl hrát horor. Jo, hele, jak levituje. I can't believe that Alice made my little girl go through all this. Damned woman. Tak to je teda zpropadená ženská. Já koukám, že je to asi možná moc nahlas, ne? Nepřijde vám. Nepřijde vám to nepřirozeně nahlas. Já no. Tak to jdeme najít, no. Jdeme najít nějakou... Jaký ten průsečík? Hele, počkej, tady ještě něco je. Dá se to něco ještě tady vykoumat? Ne. A ona by mi asi ta hra jako to pozornila, řekněme. Oh, fuck! My life. Oh. Mummify. Spiknutí v srdci hadího hnízda během demolice jedno ze starých domů ve čtvrti St. Victor. Zedníci odkryli hadí hnízdo, v němž se hemžila více než stovka slizkých plazů. Hadi obývali dno staré, dávno vysklé studny. Uprostřed hnízda byla nalezena kostřička dítěte, které do studny nejspíš přepadlo a pád nepřežilo. Kostřička k překvapení všech svírala v ruce rudé safiánové desky, nyní již zcela rozpadlé a v nich jediný čitelný cár papíru, na němž stálo. Nevyzrazuj zápletku. Nazdar Danielo. Tady se to začíná trošičku komplikovat. Co to má za bičík na stole? Sakra, co tady probíhalo zahrádky podivné. A proč mě nepozvali? Madame Destiny.
Alice keeps her father's belongings in this room, even the canteen from his boat. Dobře. Tam ona tady spí, jo? Tak to je divná holčina, divná holčina. Alice sleeps here. Alice is not merely peculiar, she is mentally ill. I hope Kate didn't see this. This witch, Alice, she brought my daughter even further. They followed this direction in this message. They went to the old cemetery. Tak jdeme hledat hrobku podle instrukcí. Takže ona tady s tatínkem spinká, ta holčička. No to jsem se nad ní chtěl i relativně slitovat. Blbý, že to nejde přečíst, no, to je škoda. Škoda, asi jsem málo jsem studoval vědy. Old Cemetery, tak dobře, jdem na starý hřbitov. Ale já jsem si říkal, že tenhle ten už je dost starý, to nechápu, jak to bude vypadat na starém hřbitově. A je to asi těžká písemka. Kate, musíš vydržet. Tatínek už jde. Ečko. Jdi na starý hřbitov, nalezní hrobku v průsečíku čtyř dalších, toho kulkou z koleného, toho, kdož v cestách vzdělán jest, obraněž do země kopal a toho jeho chodidla rozdupala. Dobře, takže, ty seš kterej, hochu? Pochází z Oxfordu, měl tři mladší bratry, malíř miniatur. Já neznám žádného Matthew a Dalrympla, jo. To má dobrou atmosféru, prý. Pojďte někdo používat Google. Kdo je Matthew? Jo, nebo ono to píše jako to? Můžu si nějak? Ježíš, nechci nic přeskakovat. Hlavně nic nepřeskakuj. Ten pochází z Oxfordu, měl tři mladší bratři a je to malíř miniatur. Tak to si nemyslím, že někdo, kdo nás zajímá, aspoň zatím. Harry Quinnen přežil tuberkulózu, psal v nějakým kumbriánském nářečí. To by mohl být. Ten, kdož v cestách vzdělán jest. Musíme to vzít vylučovací metodou, jak se říká. Co tady? Byl zastřelen při souboji, tak to je jasný. Tak to je ten kulkou z kolený. Určitě tenhle. Navíc, co to? Odzedmín. Takže tenhle kulkou z kolený, to je jasný, protože byl v souboji. Bezejmenná hrobka. To tady asi víme, ne? Už víme, v jaký bude hrobce. Tak ukaž. Cestovatel, uměl arabsky a čínsky, zemřel, tak to je jasný druhej. No, to je v té bezejmenné hrobce, jo. To je moc lehký, ne? Amatérský boxer, významný obchodník s rybami, rozený Ir. Potřebujeme toho, kdo kopal do země a toho jehož chodidla rozdupala. Počkej, tam toho zabili sloni. Jo, takže tenhle necestoval, tohle z toho prostě trošku podupali sluňátka. Tohle už má být skoro konec, snad asi ano. Najdu dcerušku a myslím si, že by to mohl být konec. Někdo to minule říkal, na minulém streamu.
Bezejmená hrobka další, dobře, tak to nebude až tak jednoduchý, jak jsme si mysleli. Nicméně ukaž teda. Hele, hele. Moment, what's that mean? No, takže ten umřel v útoku slona. To je zase blbý, ne, aby mi to označovalo ty, který jsou správně, nebo... Hele, zemřel na tyfus v Bejrútu, vystudoval na Eton College, botanik. No tak Bejrút je docela daleko. Ale zatím to nechme. To by mohl být ten cestovatel. Na tyfus toho jako nezadupali úplně do země. Co ty? Co ty chlapče? No tak. Ty vogo, tenhle byl zas na Ceylonu. Je strašně moc těch. Strašně moc hrobek. Si nějakou přejdu, tak se můžu jít zastřelit. Tady nic? Nebo něco tady je? Není. To bude ten, co do země kopal, ne? Botanik. A? Vidíš, já jsem hledal spíš jakýho... To by mohlo být, vlastně. Já jsem hledal spíš nějakýho jakože horníka nebo uhlobarona. Archeolog, horník, přesně. Ale zatím si ho označme. Můžeme kdykoliv zrušit. Pamatujeme na to, že by to mohlo být ono. Tak, co je tady nahoře? Když se na to... Hele, kartograf. Všechny důležité cesty v Anglii. To je ten, co v cestách vzdělán jest. Je to kartograf. Jo, proto to. Oni to jsou jenom ty, který označím já, tak dávají nějaký jako smysl. Tak pojďme se ještě podívat. Jestli tady nebyl nějaký horník, protože kdyby byl, tak ještě odznačíme toho botanika. A ještě nějaký ten obr. My jsme potřebovali někoho, kdo byl jako velký, fakt jako veliký, ty vogo. Hele, archeolog, vysoký přes 2 metry. Tak jo. Tak jo, odznačíme toho borce. Archeolog, který byl vysoký přes 2 metry. Mi přijde víc sexy. Takže... Tohle jsme dávali jenom proto, že to byl teda... botanik. Ale my dáme archeologa, který navíc byl vysoký přes 2 metry, protože to je obr, jenž do země kopal. To bude dobré. To má být obr, přesně. Takže to je tenhle. Tak... Podívejme se, kam nám to krásně ukazuje. Má to nějaký průsečík, má to nějaký průsečík a je to zrovna ta, kterou jsem říkal jako první. To je divný, to je velmi podivné, nicméně budíš. Jestli vrazím do špatné hrobky, tak jsem největší diamant. Hele, dobře já. Kate! Jsi ji zabili. Oh my f... Ty bláho, hele. Certain that he never understood you. I'm sorry for
over since you now know you are my daughter. What matters is that you continue my work. Join our cause and you will be the Empress of Evil. My Kate, my flesh, before Holmes's eyes and in front of the world. Sakra, kdybych jí to řekl hned na začátku té hry, tak... Ty vogo, dynamika asteroidů. Těžká písemka, dobře. Malinka ta už se nějak nezdařila, pojď. Během pozorování pohybu asteroidu se mi... Mým dalekohledem podařilo objevit dvě nové hvězdy, pojmenoval jsem je Mirach a Adil. Společně s několika dalšími pohádkovými hvězdami tvoří přenádherné souhvězdí, které mi svým tvarem připomíná moji milovanou holčičku Caitlin. To je hodně kubický návrh, Caitlin. No, dobře. Musíme ji ale každopádně stejně pořád najít. Ona tu není. To někam vrazím. Vraž to tam, někam to vraž. Hele. To půjde sem, to ti říkám. Pojď. Od dětských let já nebývala jak ostatní, já nevnímala co ostatní, já nepoznala cit či vášeň, jež druhé rvala. Z tohoto zdroje netryskala ani má trýzeň, nezlákala mých druhů radost duši k svým hrám. Co milovala jsem, to jen já v srdci mám. Pak dětství zajítra, jimž splálo bouřlivé žití, vyvstalo z hlubin zla i nad dobrem tajemství, kterým poutána jsem. Omluvte mě, neumíme moc jako to veršovat. Respektive nemám žádný básnický přednes. Jsem takový malý ufňukánek. Z proudu jimž pramen vdál se valí, z útesu srázné rudé skály, ze slunce v zlatém výření putujícího jesení. To už bylo lepší. Z blesku, když v letu oblohou mžiknutím míjel duši mou, z hrobu, z bouře, z černa mraku, věnč v mém zádumčivém zraku, zbytek nebes modrý byl a v démona se proměnil. Očekávám tleskánky. Je to tak. Vrať se k Alici do Baker's Street. Já... Já jsem ale chtěl přece přijít na to. K čemu je ta hvězda? Já nechci asi to tady opouštět ještě. Já bych to chtěl najít. To místečko. Lahodné. Hele. To je ta hvězda přece, tady to bude, já už to teď vím, já už tam chci. On přece objevil tu novou hvězdu. Tlesk, tlesk, děkuji Galat, já věděl, že ty to oceníš. Hele, já už jsem to vyřešil, tuhle z toho nadpu do pozice té hvězdy, té mý dcery. Tak teď už si nepokecáme. Nebo jak? What? Alice! Accept your death, you fool! You witch! Let me out! Free Kate! Jo, ty zmije! Come back, witch! No jo. Keep your head, Sherlock. This is the only way to get out. Já vím kudy! Tak, teď se ještě musím podívat na ten nákres. To mě trklo nahned.
Já vem to s sebou. Mám ten nákres? Ano. Takže buď to bude tadle, anebo tadle. Což jsou? 1, 2, 3. Ty vole, teď to je tady, je to asi o 300 000 míst jinde. Má mi to vrazit do hlavy hned. Já tomu asi úplně nerozumím. Co se stane? Jo, já to jako nabodám. Aha. Dobře, no. Nemusím to dělat, doufám, jedním tahem. Vypadá to, že ano. Tady je to důležitý. Aj karamba. Houston, mám tu problém. Dobře. Asi to dokážu takhle jako. Takhle rozjet. Pak to asi dokážu táhnout sem do toho středu. Pak asi můžu jet zpátky. Tohle nedám, ty vogo, tohle nedám v životě do kupy. To až tadle? Jsem takový jako zmatený až zarudlý. Tady ti postup popíšeme těžko, noho. Říkám si. Ale já jsem teďka hlavně retard, jo, já musím buď sem. Což není ono, protože by to šlo takhle, takže až sem. Tak nic, tak nashledanou. Debilní dost. Pojď mi tak jako protáhnout okolo nejdřív. Fuck. Musím pochopit, který tam patřej, tyjo, protože mě to nějak úplně asi nedává smysl. Jedna, druhá, třetí a teď tamta jsem myslel, že bude. Dobře, takže tahle ta je středová, jo. To je úplně jiný obraz. Označuješ hvězdy, co v tom souhvězdí nejsou vůbec. Jak to, já si jsem úplně blbej, ale ne, nevidím to tam. Já v tom vůbec nic nevidím. Tohle bude na dlouho, vám říkám rovnou. Protože absolutně tam nevidím ty spojnice. Třeba jako tahle tam teda je, nebo není. To je takový o ničem. Odsud to vede jakože do středu. Ale tohle není jako ten střed, takže já jsem asi úplně. Tohle je ten. Víč, všechny vedou sem. Nevím teda, dámy a pánové, nevím.
Je, ale musíš to dát jedním tahem. Že moc děkujeme. Ty blázne. Ty blázne, Lexo. To už nikdy nenakreslím tohleto. Jdi se bodnout do hlavy kružítkem. To nejde. Maminko, to nejde. Ty jo, já už se zase nepamatuju. To už je špatně teď. Ajajaj, Karle, ajajaj. To je bída tohle, to je bídič, nepohodič. Ne, já jsem asi takový jako ztracenější člověk, no, v tomhle. To bude asi tím, že neumím kreslit jedním tahem ani ten takový jako pověstný domeček. Jako každý druhý umí nakreslit asi 30 způsobama. Já... Sjedu sem a co? A co se stane? Nevím, myslel jsem si, že to je dobře. Vůbec to nechápu, jak to mám nakreslit si jedním tahem, nedokážu si to představit. Pam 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 pam. Já jsem se jako snažil. Jenom abyste věděli, co se tady snažím teďka dělat. Jako si to odškrtat postupně, že? Jenže. Absolutně. Přece nemůžu jet sem teď. Pak musím sem teda. Ne, sem. Tuhle tu vlastně. Tohle je ta ona, co tam patří. Ajne klajne chujovina. Jo, vedle.
Nenutím. Chápu. A já už teď vidím, že to nevyjde, že jo? Já jsem tam celou dobu označoval jí na útů, teda jo, říkáš. Dobře, no. Já vím, kde mi chybí. Co s tím jako můžu dělat? Hovňous s tím můžu dělat tak maximálně. Ach jo, to mě nebaví! Frk, musím ty vogo založit nějakou asi geometrickou skupinu. Besetovat Lexa a jeho dysgrafická díla. A budu tam všem ukazovat, jak strašně špatně na tom člověk může být. Hop. Akle. Kde mi zas chybí? Tamhle mi chybí! Proč mi chybí tam? Tady to takhle tam. To říti. Tak jo. Příjemné natahování hry, prý. Ještě 2 roky máš to. 2 ti chyběly, no výborně, no. A tohle... Asi nemám, tyhle, jsem příběh od dětí. A nepřemýšlí mi to nějak úplně extrémně. Tak, pojďme se soustředit. Já to tady teďka vypnu výmluvu technu. Počkej, já chci jet sem. Ne, počkej, já musím i tady dolů. Nesmím na ní zapomenout, že jo? Ty vole, ale jako. A už jsem zase v pytli. Protože už tam nedám tu střední, že jo? Ech jo! Za chvíli na mě přijdou sousedi, proč tu tak řvu. Nevím, proč tam tak řveš. Takový nesmysl. Proč tak řveš? Já už nebudu měnit ten začátek, akorát bude muset vyřešit to. Tuhle tu chujovinku. Pokud se vrhnu sem, tak už bych byl debil. Že pak bych musel končit sem. No, i když. Pojďme to zkusit takhle, nejdřív. Zavřít si tuhle šeškárnu, dostat se sem. Udělat si. Řekněme takovou jako obvodovku.
Zase jsem to dojebal. Chci skončit tam, počkej, takže já chci. Sem. Jsem v prdelce. Protože potřebuju tuhle, ale i tuhle. A to už nejde. Máš to marný. Ach jo. Nevím no. Tohle bude špatný celý. V tomhle já se asi nenajdu. To budu muset přeskočit. Jinak na to zase nebude nikdo koukat. Navíc tohle mi fakt neporadíte. Co jsem to udělal teď? Chci najít protáh úplně hvězdu jinam. Musím... Znovu. Tadleta? Já vůbec nevím. Tohle asi nedám, no. Protože už se v tom přestávám orientovat. Upřímně. Počkej, teď já to dávám úplně jinam. Ano, Space to jistí, přesně tak, Zendo. Vždyť tak to vyřešíme Spacem. Já totiž... Totiž asi jako odsud úplně nevidím tu. Jo, je to ona. Nevím. To je peklič tohle, nepohodič. Aby to vlastně skončilo, kdybych to jako dal do jiný, že? Tak. Tak. Vůbec, vůbec. Je vás možno tohle udělat. Teď bych měl jet sem.
No, už to zase nemám. Kořiti. Asi začínám úplně od špatného kousku. Já bych tady chtěl někde skončit a pak bych si udělal tenhle ten šaškáren. Máš 100 pokusů, radím přeskočit. Ale ono pak ta hra asi skončí, takže ono to jako je jedno. Já bych si to chtěl dokázat, že to dokážu. Trošku jiný pohled na svět jsem tomu dal. Ještě, že Galad kouří. Mám tajný východ, mám tajný východ, jsem šťastný. Lexa se na to musel podívat z trošku jiné stránky, no. I will catch you if I can. Teď vpadnu tý čarodějnici do zad a schodí mi čepici. Tak, únik z hrobky nalezl. Četr, uf. Ano, uf. Vocne. Odešla s tím, že musím zkusit nějakou dámu. Co, sudem? Over there! Jsi nejlepší čert, vím, že to trochu jako zesraní. Ajajaj. Tady zase bylo nějaký akční pasáž. Ježíš, ona zapálila tu loď. Ta čupčice. Osem z toho srnka. No jo, je to ono. Hurry, Watson! Hele, hele, můžu naskočit! Naskoč! Jo, ona to neviděla, fakt že ne, Galad. No, já jsem říkal, že si zrovna kouříš a já jsem nejgeniálnější na světě. Jenom na 158,5 pokus jsem to dal. A stačilo se na to jenom podívat z jiného úhlu. Já jsem si to pak rozložil v hlavě na trojúhelníky a dal jsem to. Drž loďku, šašlíku. Ne, ne. Tady. Hejt! Ajajaj, Karle. A jsem zase vyřízený. Jajaj. Nesmysl! Yes,
I only lied to you because I was too afraid of losing you. My God, ask Watson. I was lied to all of my life. Do you have any idea how that feels? No, because you're Kate Holmes. And a Holmes never gives up. I know. Yeah. Dobře. Co to? Fuck. Vidíte to? Wow! Překvapil jsem sám sebe! Je to ten sud! Vražedné sudy. Byli to zločinci. Nedokážu odpovídat. Je to moje chyba, vezmu to na sebe. Když nevíte, co ženský odpovědět, vemte to na sebe. To je jedno. O, Dčko! Tohle mi nedělejte, tlačítka ne! Ačko! Již nechci mačkat tlačítka. Přesně tak. Já jsem nikoho nezachránil, ty logo. Jo, no. Ach jo. Vždy jsem to dokázal. Ano, ano. Záleží mi na tobě. To jsem nebyl já, to byl někdo v předchozím tom. No jo. Já si nezachráním ani vlastní dceru, já jsem marnej v té hře. Co tvé dětství? No prdě, ale ona umře. Musím hrát na city. Já to věděl, už hraju na tu její strunku. Co je, co se mám udělat? Hák? Jedem! Pojď. Já tě chytnu. A ona ať uhoří. Výbuch, výbuch. Utečte. Necháme jí schořet. Čarodějnici jednu. Šup, šup, jedeme. Ahoj. Jak jsme jí tam nechali zkušeně? A co ona? Ona si pomůže sama. Asi jsme to dokázali, dámy a pánové. Asi jsme to dokázali. Ale neviděl jsem žádnou hořící hlavu, jak odlítává, takže si myslím, že by to mohla přežít, teoreticky. Vítala posmrtný život, má co chtěla. Přesně tak, každému, co si přeje. Starší Aimasfíru. Hele, tak,
Achievement, životní zkouška, Madame Destiny a stažená osoba a tohle je konec, dámy a pánové. A dopadlo to dobře. Aspoň já si to tak myslím, že se podařilo jí ukecat. A já musím konstatovat, že tuhle hru jsem si neskutečně užil a doufám, že vy taky. Protože teda... Klobouček, fakt klobouček dolů. Super nápady. Občas takový dementní ty akční pasáže, moc se mi to do toho nehodilo, ale na druhou stranu hlavičky jsme zavařili a já musím říct, že mě to hodně bavilo. Byla to hodně jiná hra, nebo já aspoň nevím o žádné jiné podobné hře Sherlockovi. Galas hraje předchozí díl, mi říkala, takže věřím, že to bude taky tak kvalitní, no a my se můžeme těšit jedině snad na ten další díl. Přesně, i když jsem podělal poslední, nebo předposlední případ, tak z posledního jsem vyváznul s dcerou, což se počítá. Plus jedna dcera, minus jedna možná žena. No. Takže dobré. Další díl zatím nevyšel. Zdendo, ale... já nemám ten předchozí díl, co má Galad. Takže bych počkal až na ten, který má být, tuším, v průběhu už tohodle roku. No já musím říct, že fakt super. Tudíž, dámy a pánové, pro dnešní den to bude vše. Hodinkový díl uzavírá to. No a... já se budu těšit zase příště, no. Zítra budou teda tanky a ve čtvrtek, na čtvrtek něco vymyslíme. Možná bych dal indie novinky, podíváme se, co nového vyšlo. Protože těsně potom se budeme moct podívat na to, co si zase dát. Takže Galad, ty sedí balit, ať samozřejmě to stěhování proběhne tak, jak má a moc tě to nestresuje. A vy ostatní, běžte si lehnout, hezky se vyspěte. A uvidíme se zase ve čtvrtek. Já se ještě podívám, zda je nějaká reálná možnost vás někam poslat. Já věřím, že ano, protože ještě není úplně tolik hodin na to, aby to už měli všichni vypnutý. Tak, ukažte mi to. Vyšetřování, pojďme se podívat na Call of Tulu, protože samozřejmě vyšetřování chapadly. Já jsem se koukal, to je docela dobrá novinka. To si myslím, že by vás mohlo zajímat. Takže jo, pozdravujte Bobřisko. A užijte si Call of Tulu. Díky moc, dobrou noc, Parto. A čau.